Přátelé, čau. V minulém videologu jste mohli vidět, jak jsem byl v Olomouci v Omeze, v Omeze cvičit u kamaráda, s kamarádem. A já teda v tom Olomouci jsem mimo jiné byl i pro masosboxy.cz. To tady teďka ukážu a s největší pravděpodobností dneska večer nebo zítra si i něco navařím, tak vám to aspoň i takhle trošičku zdokumentuju, protože fakt to stojí za to. Mám tam samozřejmě hlavně lososa, kterýho vlastně naprosto absolutně miluju, takže něco hodím do mražáku a něco si právě nechám a pak dneska a zítra uvařím. A jak jsem teda řekl, aspoň trošku to zdokumentuju, i když no to je jednoduchý, já prostě to hodím na grill a jako to je prakticky všechno, ale z toho boxy.cz ty lososy jsou prostě jiný, než když to koupíte normálně v obchodech, já nevím, v Lidlu, v Kaufu nebo tak, je to fakt jako jiný. I když to třeba může vypadat podobně, tak ta chuť je úplně jiná. A já vlastně teďka tady poprvé mám toho velkého lososa, takže uvidíme, jaký tam ten rozdíl bude. No, takže, hele, možná bych řekl, koukejte dál, ale víte co, já tu rovnou tady přehodím kameru a rovnou si to asi teda, že jo, ukážeme. Já se teda omlouvám tady za bordel, neumyl jsem ještě nádoby, sorry jako. Každopádně, hele, boxy.cz, já to rovnou vybalím, ať to pak můžu hodit do toho mražáku. Takže, hele, máme tady treska aliašská, ta je ještě pěkně zmražená, tu si nechám někdy na příště, tu hodíme do mražáku. Dále, au, hergot. Dále, tady máme tohodle lososa tedy, tohle je atlantický losos, losos obecný, porce z kůží, bez kostí. Tak, dále tady máme, no, to samý, pokud se nepletu, ano, to samý, tady takovýhle prostě porcičky. A potom, jo, ještě tady máme to mydlo, to mám mydlo, protože ho chtěli i rodiče, já už jsem to mydlo, hele, vydržte. Dejte jí malou chvilku, já to mydlo otevřu. Já už ho tady mám a oni ho chtěli i rodiče. Přátelé, to mydlo je prostě luxusní, je to železný mydlo, nebo jak se tomu přesně říká. Já ho otevřu a zase přehodím kameru. Hele, takhle já to ukážu druhou kamerou, jak to vypadá. A řeknu vám, jak to funguje, protože já jsem tomu nevěřil, že tahle kravina, jako jak je to luxusní. Tak, přehodíme opět kameru. Hele, tady máte vlastně k tomu takovejhle plastovej, abyste to měli kam dát, tady vlastně dírka, že když je to mokré, aby to odtíkalo. Tohle je ono, je to, já nevím, jak se tomu říká, jestli železné nebo ocelové, prostě nějaký mydlo. Funguje to tak, že když máte ruce právě třeba tady od ryb, od lososu nebo tak a prostě ruce vám smrdí rybinou, tak vezmete tohle mydlo, pod studenou vodou, se tím prostě takhle ošudláte, že jo, úplně celý, samozřejmě oboma rukama, ale já druhou rukou, že jo, držím mobil, chápete? Takhle se tím celý ošudláte a věřte nebo ne, pak vám prostě ty ruce nesmrdí. Samozřejmě to není mydlo jako na špinu, že jo, nebo na něco takového, je to prostě mydlo na pachy, takže když vám ruce smrdí po rybě, po čemkoliv, tak pod studenou vodou se, já nevím, 20 vteřin tímhle ošudláte a fakt vám ty ruce potom nesmrdí. Je to masakr a fakt to jako funguje, fakt prostě nekecám, že jo. Mazec. No a to hlavní, co si právě potom i ukážeme, hele, boxy.cz, díky za váš nákup na boxy, no nemáš začkámo, a to hlavní, co tam teďka mají právě a co si dneska nebo zítra udělám, uvidím. A vydržte. A do prdele, ne, už to padá, psi by mě to sežrali. Ty necháš to? Pardon. Mimochodem tohle mám taky z boxy.cz, z minulé objednávky. Tak to hlavní, přátelé, je tohle. Tady. Je to klasika taky, losos obecný, skoro 2 kg, přátelé. Kilo 88 a hop, otočíme to. A je to, hergot, můžem držet, děkuji, a je to tahle, přátelé, tahle obří flákota lososa, skoro 2 kg, takže to budu mít na nějaký, no, to budu mít na nějaký 4 dny, no, 2 kg, to znamená 500 gramů na den, no. No, na tohle jsem fakt zvědavej, přátelé, a
Tohle schovám do mražáku, tohle si dám do ledničky a pak asi večer, nebo spíš teda zítra to naporcuju a pak to uděláme na grilu. Dělám to vlastně na klasickém grilu. Jo, no samozřejmě můžete to dělat, že jo, můžete to dělat v troubě, na pánvičce, nebo právě na grilu. Já jsem zvědavý, jak tohle bude chutnat. A to se dozvíme, kamarádi, asi ne v příštím střihu uvidíte, jak to porcuju, ale jako ještě v tomto videu to uvidíte, jak to chystám, jak to vařím a potom, jak to chutnám. Takže sledujte dál, já to sice teda okoštuju až zítra nebo pozejtří, asi zítra. A vy to uvidíte za pár vteřin, za pár střihů. Takže tak. Dřív jsem se k tomu bohužel nedostal. Každopádně polovinu lososa jsem schoval do mražáku a druhou polovinu jsem teďka tedy tady takhle naporcoval na tři kousky. Dal tam sůl, pepř a zde tento olej. Teďka teda takhle pozdě si budu dělat první porci a jsem zvědavý. Samozřejmě do toho mražáku jsem to schoval jako už jak jsem přijel, jo. To jsem to odkryl, jak to bylo zmražený, tak to šlo, no to normálně tady tyhle kousky jsem dal do ledničky a teďka jak to rozmrzlo takhle v noci, tak jsem si to jako nachystal, jeden kousek s ním dnes a zbyly dva zítra pozejtři, možná oba dva zítra uvidím a jsem fakt zvědavý, jak to bude chutnat, ale samozřejmě k tomu to je potřeba říct jednu důležitou věc, přátelé, losos se dá jíst i zasírovat, spousta lidí, že jo, hojí s úplně minimální úpravou nebo takhle. Tam se potom jak kdyby pozná nejvíc právě ta kvalita daného lososa, jo. Tím, že já to dělám jak kdyby hlavně tady na grilu, nebo na pánvice, nebo v troubě, tak ta tepelná úprava už chuťově toho lososa tak nějak hodí do nějakého standardu. Ale věřím, že to bude chutnat lépe, ale jak říkám, tady ti drazí lososi se třeba nejčastěji kupují právě protože se jdou zasírovat, jo. Nebo s tou minimální tepelnou úpravou, nebo úpravou jako takovou. To jen tak jako mimochodem, takový info, abyste byli chytřejší. No a ty vole, hodina ku hodináře, takže já si to jdu nachystat, sníst a odpočívat, regenerovat, spát, tak dále. Grill rozehřátej, tak a jdeme tam dát tady tu flákotu. No, jsem zvědavej, uvidíme za 5-6 minutek. 5-6 minut uběhlo a takhle to, přátelé, vypadá. No, oni to uchvatně. Ale teď samozřejmě hlavně, jak to bude chutnat. Ale teda už se na to těším. Přátelé, vychutnával jsem si to asi 20 minut a hele, myslel jsem si, že to třeba ten rozdíl mezi tím lososem, já nevím, z Lidlu nebo z Kaufu a tady tím, že třeba poznám ten rozdíl jenom já, jakože mám mlsnej jazyk a jak to jim furt, takže to poznám, ale fakt ne. Ten rozdíl je velký, je to fakt jiný. Na jednu stranu je to stejný maso, je to losos, ale fakt chuťově je to jiný, je to výborný. Ale víte co, to se těžko popisuje, to prostě musíte zkusit. No. Řeknu to úplně jednoduše, pokud máte rádi lososa, tak si ho jednou jedinkrát kupte z toho boxy a fakt ten rozdíl poznáte. I při takovéto úpravě, přípravě. Mazec. No a já už půjdu konečně spat, jo. Tady kolik je, ty vole, 1 hodina skoro.